Děkujeme. Navzdory těm těžkostem, kterým čelíme, navzdory slabosti, lidskosti, my ti děkujeme, že můžeme žít v míru. Navzdory jakýmkoliv složitostem, který přichází do naší cesty, my můžeme mít mír, který nám dává porozumění. Pomož nám dnes tady porozumět tobě lépe a naši společnou a osobní roli v proroctví. Požehnej nám a modlím se v Ježíšově jméně. Amen. Chci se omluvit těm, kteří jsou online za to zpoždění. Testing. Ich möchte entschuldigen für die Verspätung bei der Ich denke beim letzten Mal Naposledy, když jsem a vypadl mikrofon, da habe ich über die bohužel ten mikrofon je stále vypadlý, není slyšet. am 30. Dezember. Follow-up question. Nějaký následující Ich hatte otázky. danach einige Fragen Want to und ich möchte nur kurz Není wiederholen, was wir slyšet. besprochen hatten further. und dieses Thema ein wenig weiterentwickeln. So I don't know if anybody can remember Takže nevím, jestli si někdo může Ich weiß nicht, pamatovat ob sich a pak jemand zase noch nic nebudu erinnert, slyšet. was momentan die Struktur der Organisation ist. what I drew on the board. Ich Co erinnere jsem mich, namaloval na dass ich auf tabuli, die Tafel geschrieben hatte. Laid out a sketch of what they thought I had done. Going to use. tak tohle nepůjde. Aber jemand hat aufgeschrieben, was ich getan hatte, und ich werde das jetzt nochmal auf die Tafel schreiben. Structure. It's not a line of prophecy. Je to organizační struktura, ne linie prophetische proroctví. Linie, sondern es ist die organisatorische Struktur. You want to Möchte irgendjemand anfangen? Kdo chce sing this organizational tree. Und diesen tam organisatorischen dát Raum ty entwickeln. milníky k tomu organizačnímu organizační struktuře. So someone said that this is the line for the continental leaders. Takže někdo řekl, že tady toto je linie pro kontinentální We'll go with that. Da machen wir vedoucí. weiter. How many continental leaders do we have? Wie viele Leiter Kolik für těch Kontinente haben kontinentálních wir? vedoucích máme? 4? Someone said 4. We've got more than 4. Jemand sagt Někdo 4, wir řekl haben aber 4, mehr máme als více 4. než 4. 7. 7. 7. Any other options? Noch Nějaké weitere další Möglichkeiten? možnosti? 6. 6. 6. I've got to count myself. Já to spočítám sám. Taky. Okay, so let's. We've had 4 is too small. We've had 6 or 7. Takže 4 je příliš málo, takže jsme měli 6 nebo 7. So we'll go with 6 to begin with and see how we're doing. Wir nehmen Takže my jetzt mal půjdeme diese s 6, a tím začneme a uvidíme, jak to půjde dál. Someone wants to offer me one name? Někdo by mě Will chtěl jemand dát einen jméno? Namen? And the territory? A USA? to Ministry teritorium name? a Also für jméno die USA, Catholic, toho služebnictví IP. und das Ministry heißt je IPR. IPR.
Another name? Noch ein Name? Další jméno? Terry and Tabo, I got. Terry und and Thabo. Thabo. And Tabo is what territory? Thabo má jaké teritorium? Canada, Kanada, Kanada Southern Africa. und Südafrika. Jižní Afrika. Does anybody know the ministry for Canada? Wie Ví heißt das někdo Ministry für to Kanada? služebnictví pro Kanadu? Whitestone Foundation. How come everybody said IPR and they gave the Whitestone name for Foundation. this one? Do people know what that name is? Jak to, že Wofür všichni steht dali IPR, ale nedali jméno pro tady to? So we've got an institute and we've got a foundation. Takže máme Also wir haben instituci ein a máme Institut und základ. eine eine Gruppe. What's Kathy? Der Jaký je Katy Nachname von příjmení? Kathy. McGraw? McGraw, Terry, Lambert, Thabo, Tabos? Tetra, Good. Tetva. Region? Region, Die Region von Terry. Australia? Austrálie. Okay, we'll go with Oceania. Ozeanien. Půjdeme za I can Oceánií, spell it. z And the Oceánií. name? A jméno? Oh, Mm. we'll go with Midnight Watch. Und ihr Půjdeme s tím Ministry Midnight ist Watch, což je půlnoční sledování. So that's not that straightforward, of course. because Není to there are tak ministries that are jednoduché, underneath that. samozřejmě, Da gibt's protože auch tam jsou Ministries další noch služebnictví, drunter. které jsou pod tím. Any more? Tak, více? Territory? Marko a teritorium Südamerika. Jižní Amerika Und Mittelamerika. a Střední Amerika. And because it's multiple countries, it'll be multiple ministries. But A what's the name of his protože to je ministry? více Náme zemí, von- tak tam bude der Name více von seinem služebnictvích, Ministry? ale jaké je jméno jeho služebnictví? Librito. Is that correct? Librito. Yeah, I know it has something on the front. Another one? Tak další. Sorry? Für die französischsprachige Welt. I'll just put the French. And Takže Šimen, Francie to Eden, a od Von Edenu k Eden Edenu, to Eden. Eden to Eden. I think. Sorry? 1, 2, 3, 4, 5, 6th one? Takže jaký je ten šestý? To je What's your main Emma. surname? Jaký je příjmení Šimen? Der We'll go with Nachname Eugen. Chimen. So we say Eugene. Sie heißt Eugène mit Nachnamen. we need some help here. Emma, Emma. UK. I heard of UK Emma hat Spojené and království East Africa. und Ostafrika. a východní Afrika. And we'll leave the ministry name. Oh, you want to tell us? A vynecháme to Je služebnictví, ministry? nebo nám So chcete someone wants to říct? know the name of her ministry. Takže někdo chce říct jméno a jejího Time služebnictví. is now. Time is now. To je time is now, což znamená čas je teď. Okay, we put South Africa or Southern Africa here. What have we missed? Takže my jsme sem Wir haben hier dali das Jižní Afrika. Afriku. Co jsme We did this all the vynechali? time, Und was fehlt noch? and they're not very happy. Vynecháváme Sie sind pořád a nejsou s tím Sie können etwas šťastný. weglassen. Is that enough clue? Je to dostatečná to? nápověda? Was Co je fehlt to für be? Sie? It's a language. Eine Je to jazyk? Ghana, good. Ghana. Ghana. And Ghana is Dobrý. in what part of Africa? In A welcher Ghana je v Stadt jaké befindet části sich Africe? Ghana?
We'll go with v west. Africe, im Westen. na západě. So most people miss that. Takže většina Die lidí meisten toto lassen das vynechala. immer aus. All done? Finished? Je to hotovo? So Tak we're jsme gonna go for to dodělali? another one. Ano, Wir půjdeme haben noch eins. a dáme tam někoho dalšího. Oh, me. Parminder. Parminder. And I'm responsible for what? A já jsem Und ich zodpovědný bin verantwortlich za co? für Europa und Teile Südamerikas. Evropa a Jižní Amerika. Druhá část Okay, so Jižní Ameriky. everybody's good with that? Sind wir Takže damit je to takto v einverstanden? pořádku? Does it? It's multiple ministries. I A, don't have a ministry. Ich habe kein a Ministry. tam je es sind spousty mehrere služebnictví. Does anybody want to add any more to this structure? Chce někdo přidat něco dalšího k této struktuře? You thought Elder Tess would go here as a continental leader. Vy jste si mysleli, že Tess půjde tady jako Okay, kontinentální it's an vedoucí? interesting question. Je to zajímavá otázka. So did someone else had their hand up? A dá někdo další ruku nahoru? So, okay, so the question is, does Australia belong to Elder Terry? Yes. Takže ta otázka je, patří Austrálie pod Elder Terry? So- Ano. These regions aren't completely accurate Takže tyto regiony nejsou úplně... because some of them are countries and some of them are continents. Denn manche sind Länder und manche sind Kontinente. aktuální, protože některé jsou země a některé jsou kontinentální. 100% A accurate. my je nazýváme kontinentální vedoucí a není to 100% takto. So Oceania is, I'll say the current, because it used to be different in the past, it's the current official term for that continent. Takže Oceánie je teďka momentální termín pro tento kontinent. When I say that continent, the continent of Australia and some other islands. A když říkám tento kontinent, myslím tím Austrálie a další This is země. Australia. Takže toto je Austrálie. Does that help? Pomohlo to? Yep. Okay. So Dobrá. someone thought that Elder Tess went here, that she was in charge of Oceania. Takže někdo si myslel, že starší Tess by měla mít jméno tady, že je vedoucí Austrálie nebo Tess has never been Oceánie. a continental leader. Takže Tess nikdy nebyla kontinentálním She was ordained vedoucím. into the movement Ona byla ordinovaná what year? In welchem Jahr? v jakém roce do hnutí? 2019. 2019. V roce And she was ordained to 2019 what position? Und in welche a Position byla wurde ordinovaná do jaké pozice? So I don't want to use the word elder. Someone else? Ich möchte Nechci nicht použít starší, něco jiného. Christian? Leader. We'll say the leader of the movement. als Vedoucí, Leiter der vedoucí Bewegung. hnutí. So is that above here? Takže je to nad tímto? Yeah. Ano. And you said co-leader. A vy jste řekli So that's co-leader with me. spoluvedoucí a je to spoluvedoucí se mnou. Janice? Janice, Any more questions or was it ještě just a nějaké typo when you Hast du noch eine Frage? or otázky? you didn't know that Tess was okay? Dobrý. Curtis? Curtis? So in the past, Takže v minulosti Vergangenheit I mentioned that Elder Tess was a continental leader for Europe, hatte ich já jsem erwähnt, zmínil, dass že Elder starší Tess Tess byla eine kontinentálním vedoucím pro Kontinentalleiterin für Europa Evropu, ist. which is correct. což je správně. And the reason for that Und der A Grund ten dafür důvod is pro because toto of this co-leadership model that we had. je díky tady wegen tomu dieser spoluvedení, který Zusammenarbeit, máme. Dieses Modell, das wir hatten. So wherever she or I would lead, Takže kdykoliv, Also kam wo bych immer já ich nebo oder ona sie vedla, leiten würde, we'd lead together. my vedeme wir společně. zusammenleiten. Technically, she should be here as well. Takže technicky ona by měla být tady také.
but I think it's around late 2021, early 2022. A myslím si, že to je pozdě v roce 2021 a brzy v She 2022. stepped down from organizational responsibilities. Ona sestoupila z organizační And the reason why we would still zodpovědnosti retain her name up here a důvod, proč tam stále necháváme její jméno tady nahoře, is because at this level, je protože na tomto stupni, what are these people doing? What is their job co function? tyto lidé dělají, jaká je jejich role? It's organization. Je to organizace. We might think about logistics, for instance. Možná můžeme přemýšlet nad Not to logistikou. define doctrine. Není to definovat doktrínu. And even though Elder Tess isn't here at the moment, I když starší test tu není momentálně, her work, her message její práce a její poselství still continues to direct and define the doctrine of this movement. stále nám pomáhá vést a nasměrovat That's why cestu it's tohoto still hnutí. placed there. A proto ona je stále tady She nahoře. doesn't have actually any organizational role in the movement, and she hasn't for a while. Nemá teďka žádnou organizační roli Any v hnutí questions? nějakou dobu. Nějaké otázky? So the question is, do I define doctrine? Takže ta otázka je, jestli já definuji doktrínu And we'll know a my the už answer to známe that, odpověď na toto, because I've been stressing that point for a protože už long jsem se time, zabýval touto pointou dlouhou dobu. that no, I don't define Ne, já doctrine. nedefinuji doktrínu. And I would be happy not to put test A there. klidně bych sem nedal test, If this was a purely organizational, kdyby tohle bylo čistě jenom organizační struktura. I guess to me it seems disrespectful. Ale zdá se mně to nerespektující ji tam nedávat. Okay. Any Takže nějaké questions? otázky? I don't know what. Oh, Asia. Sorry. Asie? Pardon? Der Kontinent Asien. We don't have members in. We'll just say My nemáme Asia, členy z Asie, which is I think the first and the second largest population countries in the world, India and což je China. první nebo druhá největší země ve světě, Indie a Čína. We really don't have members in My the Middle nemáme členy také v East or in the na Philippines. jihovýchodě anebo ve Filipínech, There are large swathes of the world that we don't have members. nebo střední východ a Asie, takže nemáme na spoustě místech členy. We used to have some members in several of those Bývali countries, jsme kdysi členy v těchto různých zemích, but for one reason or another they have drifted ale away. z nějakých důvodů oni odešli. And perhaps each of us might have some thoughts of why that A has možná každý z nás může mít nějaké myšlenky, proč se toto stalo. happened. Okay, so we've got our structure and underneath Dobrá, takže this, máme naši strukturu we have a pod ministries. tím máme to služebnictví. So for Kathy, she really only has Takže pro IPR. Katy ona má jenom EPR. Tabo has a number of Tabo- ministries. We've got Whitestone Foundation connected to Canada. Tabo má více služebnictví. Máme tady Whitestone připojený How ke many Kanadě. countries does he supervise in Kolik Africa? zemí on jakoby má v dohledu v té Africe? So we were never told. Nikdy nám nebylo to řečeno. The last 7 years, you've never known. Za posledních 7 let jste nevěděli toto It's tajemství, about to be unfolded today. tak dneska vám to bude zjeveno. Belder Tabo, if you're listening to this, Elde Trabo, you must be. pokud very se to sad. slyšíte, tak musíte být velice smutný. Okay, so we know Ghana. Takže We had that one. Ghana, víme Ghana, Zambia, Someone else. někdo další, Sudan. Sudán, Sudan, No. ne? Südafrika. Jižní Afrika? Did someone say Angola? Řekl někdo Angola? Hat jemand Angola gesagt?
Not Uganda? Ne, Uganda. Uganda nicht? No. South Sudan is in which part of the Ne, country? Jižní Sudán je v jaké Sudan, wo části befindet sich země? das? In the north. Na Im severu? Norden. Just to Jenom confuse abych you. vás zmátl. Any missing? Něco tam chybí? Fehlt noch was? Zimbabwe. Zimbabwe. Zimbabwe? They will be upset. Ty by byly In the smutný UK. They will v know that. Británii. Okay, so how many? 4 countries, Takže kolik Also zemí, 4 Länder. as Curtis already told us. jak nám už Kurtis řekl? Oceania. Oceánie, Ozeanien, We have máme Australia, Austrálii, Australien, not Tahiti, ne even though it's Tahiti, geographically in that i když area. geograficky to je na té Tahiti, areji, aber geograficky. Thomas, why not Řekněte Tahiti? nám, proč ne Warum nicht Tahiti? Tahiti? It's based upon the language, not the Je to geography. založeno na tom Sprache jazyku, ne und geografii, tatsächlich. správně. In the same way, Stejným způsobem islands of the Antilles, which are geographically really part of the ostrovy United Antilles, States, Und auch které die jsou Inseln der blízko Spojených Antillen, die států, geografisch zu den USA gehören würden, linguistically are part of another lingvisticky territory. jsou Von der součástí Sprache gehören die zum dalšího anderen teritorium. Marco, Tam byla Austrálie a Fidži, a teďka Marko. who said Kdo that? to řekl? Put your Dejte hand ruku up. nahoru. Who said Colombia? Not Není to Colombia. Kolumbie? Nicht Kolumbien, Není Not to Brazil. Brazílie? Who Kdo said řekl Brazil? Brazílii? nicht Brasilien, Put your hand up if you Dejte said ruku Brazil. nahoru, kdo řekl Brazílie? Okay. So Není not to Brazil. Brazílie? Pascal, give us a choice. Pascal, dejte nám Give us a choice. výběr. Bolivia. Bolívie? Mexiko? Mexiko, Honduras. Honduras? Honduras. I'll put Honduras down. I'm not sure if we've got members there at the moment. Ich bin mir nicht sicher, ob wir We da have? Mitglieder Okay, haben. good. Ja, haben wir. Ecuador, Ekvádor? I don't know if we've got members in Uru- Uruguay. Oh, no, Uruguay. No, Ne, sorry. pardon. I was thinking of another country. Myslel jsem jinou zemi? Ne, Not ne, Uruguay. Uruguay. I was thinking of Venezuela. Přemýšlel jsem nad Venezuela. Venezuelou. I'm not sure if there's members there at the moment. We'll go for Ještě one more. jednu zemi. There might Možná be tam some bude others. více, ale ještě noch jednu. eins. Nope, Ne, not Argentina. Chile. Chile. Chile, And I'll Chile. do one more. A ještě jedna země. Peru. Peru. Oh, yeah, Peru. yeah. Kuba. Cuba. Good. Kuba, A And ještě we'll do one jedna, more. jedna země. Belize. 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 I think Myslím that's si, all. že toto je všechno. I'm sure he'll message us on the Zoom forum. Ich denke, If das we've sind missed Určitě alle. one, tam bude 'cause it's quite a few nějaká countries. zpráva na Zoom foru, kdyby jsme něco zmeškali. French. Tak Francie. Französisch, Frankreich, France, Tahiti, Tahiti, Guadeloupe, Guadeloupe. Guadeloupe, Martinique. Martinique, Quebec. I don't think Quebec. we've got French members there at the moment. Ich glaub, da Nemyslím haben si, wir že tam grad máme keine Mitglieder. členy v tomto We did momentě. have it in the past, and that was a sort of like a collaboration between Canada and France. Měli Wir jsme hatten in der minulost, ale to byla taková Vergangenheit kolaborace welche, s aber die Kanadou haben a mit Kanada zusammengearbeitet. Oh, look at that. Even I já forgot jsem that zapomněl one. na to. Terrible. Unforgivable. Das haben Botswana. wir Botswana. vergessen, nämlich Botswana. Botswana. Corsica. Korsika? The island Corsica. Myslíte ostrov Korsiku? Oh, I don't think we've got people in that island. Nemyslím si, no. že máme lidé Auf Korsika na haben wir tomto keine ostrově. Mitglieder. Ne, I don't think we've got anybody nemyslím in si, že Corsica. máme někoho. We used to have people in French Guiana. Mívali jsme v Gajáně, ve francouzské We don't Gajáně, anymore. ale už více nemáme. Französisch Guyana gab es auch welche, aber jetzt nicht mehr. And we used to have people in another A měli jsme island. také lidé Und auf einer na jiném weiteren Insel ostrově. hatten wir jemand.
So we had reunion. Takže měli jsme I'll put them down. We had reunion and we had French a Guiana. francouzskou Guianu Französisch Guyana a další. Oh, I was Und hoping that a Neukaledonien. non-French person might tell me. New Caledonia. Neukaledonien. Někdo další? Okay. Emma? Bei Emma We've got Máme UK. tu Spojené haben wir království. UK. No, the ones that people were saying there, most of them go here. Takže ty další, co lidé říkají, většina z nich jde sem. Uganda? Uganda. Kenya. Kenya? South Sudan. Jižní Sudán? I don't think we've currently got anybody in Tanzania. Ich glaube in Nemyslím si, Tansania že máme někoho momentálně v Tanzánii. Ethiopia. Etiopie? That'll be correct spell. Doufám, že Ethiopia. jsem to správně napsal. Etiopie? We'll stay with that. Necháme to takto. Wir belassen es dabei. We've got USA for Kathy. Máme USA für USA pro Kathy Jamaica as Jamaika auch. a Jamaiku. I believe that's correct. Myslím, že tak to je And- správně. Myself. A Und sebe? bei mir? Já? Brasilien. Brazílie, Brazil, Colombia, Kolumbie, Uruguay, Uruguay. Uruguay, Argentina. that's it for South America. To je takhle pro Jižní Ameriku. So someone said I used to be UK, Emma's taken over. Jemand Někdo sagte, řekl, ich že hatte já UK, jsem aber měl Emma Spojené hat es království a übernommen. Emma to I přepsala. guess yes. Ich denke, A ja. hádám, že Technically. ano, technicky. We don't have members in Hawaii, apparently. Auf My Hawaii haben wir keine nemáme Mitglieder. I wish we did. členy Is it Das wäre na schön. Havaji. okay, we'll go To to zní? Europe. Takže jdeme Europa? na Evropu. Netherlands, Germany, Niederlande, Deutschland, Holandsko, Schweiz. Německo, Švýcarsko, Österreich, Spanien, Denmark, Dänemark, Rakousko, Španělsko, Dánsko, Slowakei, Slovensko, Rumänien, Romania. Rumunsko, Tschechien, we've got Česko. Spain, Portugal, Máme Portugal. tu Španělsko, Portugalsko. Sweden. We don't have members in Sweden. in Do we speak- Schweden haben wir niemanden. Ve Švédsku my nemáme In Sweden, but they've left. členy ve That's the one. Švédsku. Aber Měli die jsme sind nicht jednoho, mehr ale dabei. ty odešli. Okay, that'll do. Any questions that anybody has? Někdo má nějaké Noch irgendwelche otázky? Fragen? We've got Romania here. Máme Rumunsko tady. My handwriting got Rumänien haben wir Denmark. We have schon. Dänemark auch. Denmark Dánsko here as well. máme My tu handwriting také. got bad as I got lower. sorry. Moje Not psání noted. bylo horším, jak jsem psal We don't níže. have members in Russia, no. In Russland Nemáme haben wir členy v niemanden. Rusku, Esther? ne? Ester? So how many members? Give me your guesstimate. Wie viele Takže Mitglieder kolik haben členů wir auf der máme? ganzen Welt? Dejte mě Ratet mal. váš odhad. 144,000. Not that many. 144 tisíc, nicht? nemáme tolika. 250. 250. Anyone else? Někdo další? How many? Kolik? 3,000. 3000. So someone said 250, but we've got 50 or 60 people in this room. Takže někdo řekl 250, ale my máme 50 nebo 60 lidí v You probably have a good guess. v této but místnosti. We're more than 1/5 of the movement, or less than one. Takže to byl dobrý odhad, že my máme více nebo méně než 1/5 členů tady. 450. 450 In total. dohromady.
Let's count numbers. How many in the UK? Pojďme Just guess. počítat Just throw out čísla, numbers really takže quickly. jdeme tak jenom 20 in the hádat. UK. Kolik Uganda. je ve Spojeném království? 20? Okay. Uganda? I'm going to say 20. Já řeknu 20. Kenya, Kenia? 100. 100. South Sudan, Jižní Sudán? I'm going to say 150. 150. Ethiopia, Etiopie? we don't know. Nevíme. It's an uncharted territory. Je to... We know there's people there. nemáme to In spočítané. the past, they would say that Lidé there's a jsou couple of tam. thousands of them. V minulosti by řekli, že tam bylo pár tisíců jich. That was, I think, in around 2016, 17. To bylo kolem roku But 2016-17. that's not a genuine number. Ale France, to není opravdové číslo. Francie? 60. 60. Tahiti. Tahiti? Okay, so we'll go for 80 in France. Takže ve Francii půjdeme Tahiti, 80. 20, Tahiti 20. Guadeloupe 50, 50. Martinique 10, Martinique 10. none in Reunion, none in French Guiana, none in Union Caledonia. Union a ta Kaledonia. Nevidím, kolik tam dám. But I've got the accurate numbers. Boss is here. Všechny tady, takže mě dal přímo čísla. Here, so we're not sure. Let's have a guess. Takže ten byl Libya. změněný na 15 Tahiti. Bolivia? Takže Bolívia? Lasst uns mal raten. Let's say 5. Yeah. Vielleicht 5. Mexico. Řekněme 5. Mexiko. Okay, let's say 5. Takže řekněme také 5. Honduras. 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 1. That's Ecuador. Ekvádor. Say 2 because we don't know. Dáme Venezuela. 2, protože nevíme. Zwei, Venezuela. Chile. 2. Chile. Peru. 1. Peru. There's more than one in Chile, by the way. Tam je více než jeden v Chile. I'm gonna put 8. Tam There's 8. There's a family with 3 to begin with. Tam je rodina 3, čím začneme. A pak tam jsou další. Cuba. Kuba. 10 in Kuba. Belize. 10 a We'll Belize say 10. taky 10. 10 vielleicht in Belize. Australia. Austrálie. In Australien. Say 25. Řekněme 25. Fidži. I'll say 60 in Fiji. 60 würde ich sagen. Řeknu 60. In the past, it was probably around 100. A v minulosti tam bylo možná kolem 100. Canada. Kanada. 20 for Canada. 20. South Africa. 20 Kanada. Jižní Afrika. Where? Kde? Yeah. So I did. Oh, sorry. Yes, that's not South Africa. That's Southern Africa. Není to Jižní Afrika, We'll ale go with Ghana. Ghana. Jeho Afrika. Jdeme s Ghanou. We'll say 30. I don't know the number. I think it's more Vielleicht than that. 30. Dáme 30, ale myslím si, že to možná Zambia. více. Zambia. We'll go for 20 for Zambia. 20. Dáme 20 South pro Africa. Zambii. Südafrika. Jižní Afrika. 20. 20. They will not be happy. Ty by nebyli šťastní. Jich tam kolem 100. 100. 100. Südafrika. Zimbabwe. Zimbabwe. We'll go for 100. 100 Botswana. Zimbabwe. Dáme 100. Botswana. We'll go for Botswana. 15 in Botswana. It's probably more. 15 Dáme tam Botswana. 15. Možná více. Namibia. I don't think we have members in Namibia. In Namibia haben wir keine. Australia, USA. In USA. Spojené státy americké. I'm going to go for 30. Wir sagen Dáme 30. 30. Jamaica. Jamajka. We'll go for 5. 5 in Jamaica. Dáme 5. Someone can start adding up all the numbers. Jemand kann schon Někdo mal může alles začít počítat zusammenrechnen. všechny ty You just čísla. add up each one. Add up each one, and then we'll tot them up so you get an idea. Když počítáte pro každou zemi a pak to dohromady. Jestli můžete udělat pro každou skupinu. Brazil. Tak 50. Brazílie. 50 in Brasilien. 50. Kolumbie. I'm going to say 30 for Colombia. 30 Kolumbien. Uruguay. 30 pro Kolumbii. Uruguay. 10 Uruguay. Argentina. 10. Argentina.
say 10. 10 Argentinien, 10. 10. Holandsko, 5 5. Holland, German. 5. Německo, Deutschland, We've got Switzerland, Austria separate. 2 in Österreich, takže I'm going to put Rakousko 15 for 2, Germany, 15 in tam Deutschland, 15 pro And- Německo a 5 for Switzerland, 5 in der 5 Schweiz, pro Spain. Švýcarsko, 5, 4. hier in Španělsko Spanien, Denmark, 5, 2. ne 2 in 4, Dänemark, Dánsko 2, Slovensko Slowakei. 6, Romania. We'll put 20 for Romania. Rumunsko 20 in Rumänien. 20, 6 for Czech. 6 in Tschechien, Portugal. 6 pro Česko a You're going to Portugalsko, double count yourselves. Okay. 5 for Portugal. 5 in Portugal. 5 pro Okay, so how many Portugalsko. for Emma? Takže Also wie kolik viele pro für Emu Emma? dohromady? How much? 290. 290. Someone put 290, 250. And we can already takže see někdo řekl Emma just 250, tam my exceeds that vidíme, by Also quite wir a bit. sehen že schon, das ist Emma už wesentlich má mehr als více 250. než to číslo. Question? Otázka? I've just done a rough number. I would have included children. We don't have wir- that many children across the world. Würden auch die Kinder Já jsem jenom mitzählen, dal zhruba čísla, nezahrnujeme děti, So our numbers would be plus or minus 10-15%. also ungefähr takže 10, naše čísla by 15% možná byla mehr oder weniger. plus nebo minus 100, 10-15%. we'll do just 150. 150. Uděláme 150, sem dáme. Who's quick? Wer ist schnell mit Kdo je Rechnen? rychlý? How much? 44. 44. 44. So I'm going to round this up 50. Takže já tady to dám, zaokrouhlím Ještě nahoru, 300. 50. Und hier A tady 300. to na This one? 300. Toto? That's 85. I'm going to round it up to 100. Wir runden auf 100 auf. Je to 85, dám to na 100. Toto? So I'll do 250. 250. Dám tady 250. Oh, Pardon? so we'll just do 300, say. Wir sagen mal Takže 300. řekněme 300. We'll do 50 here. 50 hier. And 50 tady. A 170. toto? So we'll call this 200. Wir sagen 170, 200. takže to dáme na 200. So I think some of these numbers might surprise you. You can see it's got most of the membership. Vielleicht überraschen Takže euch diese možná Zahlen. Wir nějaká sehen, čísla wer hat vás die meisten překvapí. Mitglieder. Vidíte, Emma, jaký mají většina. people may not, I don't think people would have appreciated or členů. realized that. Emma, das Když hätten wir vidíte wahrscheinlich Emu, gar nicht tak realisiert. spoustu lidí by si tady to nevšimlo. Yes, Tabo has the same as well. Und Tabo hat auch 300. Ano, a Tabo má I kolem guess people would stejně have také. expected high numbers there. Myslím si, že lidé by And neočekávali, maybe že they wouldn't největší expected číslo such a bude high tady. number for me. Ich denke, man A hätte možná by erwartet, spíše dass očekávali tak Europa vysoké číslo mehr pro mě. Zahlen hat. And I'm guessing people would have expected higher numbers for South America. Und auch A Südamerika. hádám, že lidé by What's the total? očekávali větší číslo pro Jižní Ameriku. Takže jaký je to totální celkové Die číslo? Summe 1150. So when people have asked me for a 1150. long time, I've said we've got about 1,000 people in the movement. Also ich Lidé habe se schon mě ptali gesagt, už nějakou seit dobu, langer já jsem Zeit, wir říkal, haben že máme ungefähr kolem 1000 tisíce in der lidí v Bewegung. hnutí. Which I think is a lot higher than people have a feeling for. Und ich denke, das ist doch Což já si höher, myslím, že je to als o hodně wir větší, denken. než co si možná Okay, lidé does anybody have myslí. any questions? Fragen noch? Takže má někdo nějaké otázky? My heart beats 6. Mein Herz war Můj Abnormal tep heart je rate vysoký. alarm. Mám tu, If I collapse, když mám vysoký you'll know why. tep, tak So, mě začnou zvonit hodinky. Takže možná tady The kolapsuju. question's been asked die Frage, die Takže gestellt otázka, wurde, because I'm tu byla, at 2 levels. weil ich hier auf protože 2 Ebenen já bin. jsem na 2 Organizationally, stupních. how does this movement operate? Organisatorisch Organizačně, gesehen, jak wie to funktioniert hnutí diese funguje? Bewegung? So that's a really
interesting and important question. Das ist Takže eine to je opravdu interessante und zajímavá wichtige a důležitá Frage. So it's otázka. just about the structure. Es ist nicht Takže nur je die to Struktur, jenom o It's actually té how we struktuře, function sondern wie funktionieren wir ale i o tom, jak my this fungujeme top level, auf dieser Ebene na hier tomto oben. vrchním and stupni hopefully how ministries or boards function at these lower levels. Und auch a wie jak die ty Ministries hier služebnictví unten nebo ten funktionieren. výbor funguje So na I'm této going to say nižším how we stupni. operate. Also eher als Teď zu se nerozumí sagen, ani to, jak wie my wir fungujeme. funktionieren. I'd like to, even if we don't finish it, begin a discussion on how you Da würde ich gerne eine Já Diskussion bych rád anfangen, wie začal ihr denkt, diskuzi, wie když to diese možná Bewegung nedokončíme organisiert na sein to, a pak to sollte. vypadlo, bohužel. So I've asked several times now Ich habe publicly jetzt Takže schon mehrmals in zeptal der jsem se už Öffentlichkeit několikrát gefragt and many more public, privately. und auch viel öfters um, noch privat. We all claim osobně to be a radical na feminists. veřejnosti, Wir alle sagen, že wir my sind říkáme, že radikale jsme Feministen. radikální What does that feministky. actually mean? Aber was bedeutet das A in co to vlastně Wirklichkeit? znamená? Personally, Was bedeutet das Osobně? persönlich? and what does it mean if I use the word politically, which means publicly, Und was A bedeutet co to das, wenn znamená, ich když sage použiju to öffentlich, slovo politisch politicky, když myslím tak jako veřejně, als anebo Gemeinschaft or as an um, institution oder als společně, eine nebo jako Institution instituce, or a corporation? oder eine anebo jako Kooperation? korporace. For me, that word political can have different connotations. Also das Wort Pro mě toto politisch slovo kann mehrere politický Bedeutungen může haben. mít But různé simply kvality, Aber einfach ale gesagt, jednoduše It's řečeno, about the individual and the group. es geht um je das to o tom Individuum und individuálním die člověku Gruppe. a o té So as a skupině. group, Als Gruppe, Takže jako or skupina, whatever we als call Bewegung, ourselves, wie auch immer hnutí, wir uns selbst nebo nennen. jakkoliv what does it nazýváme mean to sebe, be radical feminists? Was bedeutet co es, to znamená radikale být Feministen zu radikální sein? How does feministou? such an organization or Jako, structure function or operate? Wie jak funktioniert tato so eine organizace nebo Organisation oder struktura Struktur? funguje? And to be honest, every time I've asked that question, Und um A ehrlich abych zu byl sein, upřímný, immer wenn ich pokaždý, diese co jsem Frage se zeptal stelle, na tuto I've just otázku, had blank looks or no answers. da habe ich leere tak jsem měl Gesichter prázdné oder pohledy, keine anebo Antworten. jsem nedostal I've had odpověď. very little constructive feedback, Ich bekomme Měl sehr jsem wenig opravdu konstruktives málo Feedback, konstruktivního, nützliches konstruktivní Feedback zpětné of what vazby, it means to be a radical feminist organization. was es bedeutet, dobré eine zpětné vazby toho, co to radikal-feministische znamená být Organisation zu radikální sein. feministkou People na don't seem to organizačním know stupni. what it should look like. Die Leute scheinen Zdá nicht se, že zu lidé wissen, wie nevědí, das jak by to aussehen mělo soll. vypadat. If I were to say, let's erase this, Wenn ich sagen würde, Kdybych lass uns řekla, das pojďme toto weglöschen, smazat, let's create a structure, a family tree und lasst uns eine můžeme Struktur oder vytvořit einen strukturu Stamm nebo bauen, kreieren, based upon rodinný radical strom, feminist principles, what would it look like? basierend auf Prinzipien des založeno na radikalen radikálním Feminismus. Wie feminismu. würde Jak das by to aussehen? vypadalo? Consistently come up to a brick wall. People don't know the answers to that. Und die Leute wissen die Antwort dazu nicht. Konzistentně přicházíme So, na tu Curtis's cihlovou question is a stěnu. lot Neznáme tu deeper odpověď. than we might realize. Die Frage von Takže Curtis otázka geht also Kurtise viel je tiefer, als hlubší, wir než si možná realisieren. uvědomujeme. So, if you were to look at this structure here, Wenn wir diese Takže Struktur pokud hier si anschauen, vemete tuto strukturu tady, looks like something like this. es sieht vypadá so to aus takhle nějak, Then underneath each one of them, und darunter pod každým z and nich sometimes it goes to a third level. haben wir jsou nějaký weitere und dann další geht es manchmal rozvětví auf eine a dritte někdy to Ebene. jde do třetího What kind of stupně. Organizational structure would you call that? Wie würdet ihr diese Jak byste nazvali Organisationsstruktur nennen? tady ten organizační strom, strukturu? Pyramid? Pyramide? Pyramida? Someone said hierarchy. Jemand Někdo sagt řekl Hierarchie. hierarchie? Someone said something? Řekl někdo něco? Structure. Struktura? In English, if you to say structure, what kind of a structure? V angličtině, Die Frage pokud ist, řeknete was für eine struktura, tak Struktur, welche jaká? Art? Jaký typ struktury? So this would be, people have said a pyramid structure or a hierarchical structure. Takže někdo Also řekl eine pyramida, pyramidische Struktur oder eine anebo hierarchische Struktur. hierarchická struktura, A family structure. rodinná struktura. Eine Familienstruktur. Okay? Dobrá. I'm not going to put that down. Já to I don't understand what that would look Ich like. schreibe das nenapíšu, jetzt protože nicht si auf, weil nejsem ich jistý, würde jak nicht by to verstehen, wie das vypadalo. aussehen würde. Someone said a vertical structure. Někdo řekl Eine vertikale vertikální Struktur. struktura. Any other names? Nějaká další Noch jména? andere Begriffe?
Okay, so the last one that people are most familiar with Takže ta poslední, s kterou jsou lidé top down. Das, was die nejvíce, meisten kennen, ist von co oben nejvíce nach znají, unten. tak to je od vrchu dolů. And you said it could be bottom top or bottom up or top down. A řekli jste, že to může být od spoda nahoru nebo ze spoda dolů. What do you think this movement is? Top down A or bottom up? co si myslíte, že je toto hnutí? Od Was shora dolů denkst du, nebo od ist diese spoda nahoru? Bewegung von oben nach unten oder von unten nach oben? So this movement Takže toto Diese hnutí Bewegung is a top down movement, je od Bewegung shora von dolů oben nach hnutí, not bottom up. není to von od unten spoda nach nahoru. oben. That's the current situation. Das ist To je die tato aktuelle momentální Situation. It's been like situace. that for 30 years. Už to je takto 30 30 let. What is a vertical structure? Was Jak ist eine vypadá vertikale vertikální Struktur? struktura? What does that mean when people say a vertical structure? Co to Was znamená, když bedeutet někdo das, wenn řekne man sagt vertikální vertikale struktura? Struktur? Shemaine, Šimen, that was your, you said vertical structure. What is that? ty jsi řekla vertikální struktura, co to je? You said vertical structure. That was your, Ty jsi řekla vertikální struktura. okay. Co? Shemaine said when she said vertical structure, she meant top down. Also Šimen Šimen meinte řekla, mit že když řekla vertikal von vertikální oben nach struktura, tak unten. myslela od zhora dolů. Anyone else Někdo další? for vertical? Pro vertikální? So Andreas has said a horizontal structure Takže Andres řekla, sagt, eine horizontální horizontale struktura Struktur allows people to have different roles at the dovolí same lidem, level. dovolí erlaubt Leuten lidem mít verschiedene stejnou Rollen auf der roli gleichen Ebene na, zu haben. So you can nebo jump různé role na sideways, stejném Also man stupni, kann takže můžete skákat hinüberspringen, do strany, but you can't jump to a level above or below ale nemůžete nicht skočit hinauf na oder runter. stupeň nahoru on anebo the pod vertical structure. In der na té vertikalen Struktur. vertikální Curtis. struktuře. Curtis. So a horizontal structure, Eine Takže ta horizontale horizontální which struktura, to be honest, I don't even know what it looks like což já Ich ani weiß nevím, aber jak nicht, wie to genau vypadá, das aussehen soll, because I don't have a familiarity with a working model of that. weil protože wir haben hier kein nejsem Arbeitsmodell, seznámen mit s dem wir pracovním vertraut sind, wie modelem es tohoto. I think essentially it doesn't have a boss, Myslím si, že aussieht. Ich denke, es geht esenciálně to darum, dass man nemá keinen Chef vedoucího, oben drüber hat, doesn't have a leader. nemá keinen to Führer. So I vedoucího, don't know if šéfa. that's your definition of a radical feminist movement, Ich Nevím, weiß jestli nicht, ob to je das deine vaše Definition einer radikal vysvětlení feministischen radikálního Bewegung ist. but it has no feminismu, leaders. toho hnutí, že to nemá vedoucí. So when we say no leaders, Když řekneme, sagen, že to keine nemá Leiter, vedoucí, I want to suggest there are two types of leaders, já würde chci ich vorschlagen, říci, es gibt že zwei tu jsou verschiedene dva Arten von typy Leitern. vedoucích. two roles of leadership. Zwei Dvě Rollen role der vedení. Leiterschaft. So instead of asking you, Wenn ich Místo euch toho, abych se frage, vás ptal, let me ask, what are the two types of nebo leaders? jen se vás was sind zeptám, die co jsou zwei ty dva Typen typy der Leiterschaft? And I don't vedení. mean personality types. A Ich teďka meine nicht nemyslím ty typy Persönlichkeitstypen. osobností. Caring. Starající se? No, not Ne, personalities. nemyslím, That's the nemyslím personality trait. ty Nicht die osobnosti, Autorität, das ist to je Persönlichkeit. osobní vlastnost. So you have leadership, which is about organization. Takže vy Wir máte haben vedení, eine které je nad Leiterschaft, organizací. die organisiert. So Tamina has said you get an organizational leader Takže Tamina Also říká, eine že můžete mít organisatorische organizačního and a vedoucího spiritual leader. a und eine duchovního geistliche vedoucího. Leiterschaft. So I don't want to use the word spiritual, Takže já möchte nechci das Wort použít geistlich slovo nicht verwenden. but duchovní, I want to use related concept. ale chci Aber ich použít möchte k tomu ein damit podobný verbundenes koncept. Konzept verwenden. So I want to suggest Takže já thought, chci Also ich navrhnout möchte vorschlagen, myšlenka, Gedanken. a thought leader, myšlenkový Gedankengut. vedoucí. Ein Leiter, der die Gedanken leitet. someone who has a message or a direction in which organization should go. Někdo, kdo má Jemand, der poselství eine anebo Botschaft hat směr, oder eine jakým by Richtung, ta in die organizace die měla jít. Organisation gehen soll. So for instance, Takže Beispiel, if we were to look at Apple, kdybychom se wenn wir uns podívali na Apple Apple, anschauen,
Who is this person? Wer Kdo wäre diese je tento Person? člověk? One person shouted that out. Jeden člověk, zařvěte to? For Apple, that thought leader was Steve Jobs. Dieser Pro Apple to byl gedankliche Steve Führer Jobs. von Apple wäre Steve Jobs. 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 Does everybody relate to that? Or does put your hand up if you don't know why that was said? Souhlasíte Meldet s euch, tím, wenn ihr nicht anebo nevíte, versteht, proč warum toto das bylo gesagt řečeno? wurde. Okay, so some people don't know why Steve Jobs was here. Takže Jemand nějací lidé versteht nicht, nevědí, warum proč Steve Steve Jobs Jobs hier wäre. was here. Perhaps Steve Jobs, some of us pardon. don't know enough about that man, Možná někteří z nás kennen die nevědí Leute ihn dostatečně nicht o tom genug, muži, that o leader, tom diesen Leiter. vedoucím, but those who have studied not his personal life, but his work ale ti, life, co studovali jeho ne osobní život, ale jeho pracovní život, was he a good leader of a international multi-million dollar byl dobrým company? vedoucím War pro ein guter Leiter einer mezinárodní internationalen multimilionářskou Millionenfirma. firmu? Was he a good leader? Byl to War er da dobrým ein guter vedoucím? Leader? So someone says it's more nuanced than Někdo that. řekl, že to je více Jemand sagt, nuance, nevím, es co to ist znamená, než to. nicht ganz so, Subtle. ja, Více jemné, než toto. nicht ganz so gerade heraus. So yeah. So there is some subtlety to Takže je that. tu nějaká, Also das ist že to je subtiler. takový But jemný. simply put, he was not a good leader, national multi-million dollar Ale company. jednoduše Aber on einfach nebyl gesagt, er war dobrým kein vedoucím guter pro Leader für so mezinárodní ein, Leiter für so eine multimilionární große Firma. společnost. So initially, Takže Takže anfangs they had to control v him, závěru oni ho museli mussten sie ihn kontrolovat kontrollieren but then eventually they had to get a rid of nakonec him. ho museli und zbavit. letzten Endes mussten sie ihn loswerden. He was not fit to lead that On company. nebyl Er war nicht dobrý geeignet, pro to diese Firma zu vedení této leiten. So who's the společnosti. boss now of Takže kdo je Apple? teďka tím Wer vedoucím ist pro jetzt Apple? der Chef von Apple? So it is Tim Cook. Je to Tim Tim Cook? Cook. The reason I asked that Proč jsem se question, zeptal na tu Der Grund, warum otázku? ich das frage, most people haven't heard of Většina him lidí o něm die meisten neslyšeli, haben von ihm noch nicht gehört, because he just runs this company protože efficiently. on weil prostě diese Firma einfach vede tuto effizient společnost velice leitet. dobře. I want us to think about these two types of Takže leaders, chci, Ich abychom möchte, dass wir přemýšleli o über diese těchto zwei dvou typech Arten von vedoucích, Leitern nachdenken. but they're both ale leaders. oni jsou Aber beides oba sind Leiter. vedoucími. We have had a problem in this movement from the very My jsme měli beginning. problém v Wir tomto hatten ein hnutí od Problem in úplného dieser začátku. Bewegung schon seit Anfang. Where does this movement find itself Kde toto hnutí, in kde toto prophecy? hnutí našlo Wo sebe findet sich diese Bewegung in der v Prophetie proroctví? Where selbst? would you go Kam Wohin byste würdet ihr šli? gehen? if I said, find yourself in Když bych inspiration? řekla, Wenn ich najděte sage, sebe findet euch selbst in v der inspiraci, Inspiration. v Bibli. Put your hand up. Dejte ruku nahoru. Meldet euch. Put your hand up. Daniel 2. Daniel 2, Daniel 2. Sorry? pardon. Ezekiel 37. Ezekiel Ezekiel 37. 37, Revelation Zjevení 12. 12 Offenbarung a 12 14, und 14. Revelation 11. Revelation 11 or Daniel 11? Zjevení 11 nebo Daniel Revelation 11? 11. Offenbarung Zjevení 11. 11? Revelation 14. Zjevení Someone said 14, to už někdo řekl? 13 and 14. Sorry? Ezra 7. Ezra 7, Revelation 18. Zjevení Offenbarung 18. 18. Okay, so that's Dobře, enough. takže to I would have stačí. gone Já bych Ich hätte šel gesagt, for Daniel chapter 12. do Daniel Daniele 12. 12. Acts. Book of Acts. Kniha Skutku. So I would have gone for Daniel chapter, Takže já bych šel 12, pro Daniele verse 12, Ich verš hätte gesagt 10. Daniel 12, Vers 10. because I think the structure of prophecy is laid out really well in the book of Že já si Daniel. myslím, že ta Denn ich struktura denke, proroctví die je velice dobře prophetische položena Struktur v ist té im Buch knize Daniel sehr Daniel. gut ausgelegt. How he goes from the literal to the Jak symbolic jde, and back again, jak jde od Wie toho er vom doslovného k Buchstäblichen symbolickému a zum pak zpět Symbolischen znova. übergeht und wieder zurück. and how he crosses, we'll say, time zones or A jak dispensations. přichází ty Timezonen oder časové pásma Dispensationen a überschreitet. dispensace. So verse 10, Takže Das verš ist Vers 10, 10. and this is the verse that we used to use in the movement an awful takže lot. toto je verš, Und das který ist ein jsme Vers, den wir používali v sehr, sehr hnutí oft in der hodně. Bewegung
verwendet hatten, to be able to identify ourselves. in der Lage abychom zu byli sein, uns schopni zu se identifizieren. identifikovat. There's a message that's Je tu coming. poselství, které Es gibt eine přichází. Botschaft, die kommen wird. Which message Jaké is that? poselství toto Welche je? Botschaft ist das? The message of the King of the North. Die Poselství Botschaft vom krále Nordkönig. Daniel 11:40. severa. Daniel Daniel 11, 11:40. And that message of the 40. King of the A to North, poselství Und diese krále Botschaft vom jihu, Nordkönig, severu. only a group of people will understand that. Jenom nur skupina eine lidí Gruppe von bude Menschen tomuto wird das rozumět. verstehen. To go back to Takže kdybyste Genesis, šli zpět Wenn ihr do zurück zum 1. Mose Genesis, geht, understand Genesis that intellectually, a porozuměli werden sie tomu das intellektuell intelektuálně verstehen a and und when it talks about the knowledge of good když and to evil. mluví Wenn o über die té Erkenntnis znalosti von Gut dobrého und a Böse špatného, What? That's not a good word for to knowledge. není is dobré it? slovíčko pro Sorry, that's not a good znalost, word. nebo Knowledge. Also to Erkenntnis slovíčko ist znalost kein není gutes dobré Wort. slovo. Wisdom, Weisheit, Moudrost, experience. zkušenost, You have an experience of good and evil. Ihr werdet eine Erfahrung musíte von mít Gut und Böse zkušenost haben. So dobrého a these špatného. wise, Takže Daniel tady ta 12, moudrost Diese v Danieli Klugen in 12 Daniel 12 not only understand the work of the King of the North, nerozumí verstehen jenom nicht tomu nur die králi Arbeit des severu and Nordkönigs of course the King of the North belligerent, its a opponent, samozřejmě und krála natürlich auch der severu Gegner des oponent, Königs des Nordens, but they have an ale oni mají experience. aber sie haben zkušenost. eine Erfahrung. And this movement should now be familiar with this idea of an observer and a Toto participant. hnutí by mělo být už seznámeno s tím, kdo je sledovatel a účastník. So if we were to draw an organizational Takže structure kdybychom namalovali organizační strukturu, using the Bible, tím, že bychom používali Bibli using the key verse that identifies a this klíčový movement, verš, který identifikuje toto hnutí, what would jak it by to look like? vypadalo? We'll read the My verse si together. přečteme ten verš společně. So we're in Daniel 12 verse 10. Takže Daniel 12:10. I'll read the whole verse in Já English and then it'll get přečtu translated. celý verš v angličtině, pak se to přeloží. Many shall be purified and made white and tried, but the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand, but the wise shall understand. Mnozí budou očištěni, zběleni a zkoušeni, ale bezboží budou činit bezbožní a žádný z bezbožných nepochopí, ale moudří pochopí. So that understanding encompasses a lot of Takže toto information. porozumění bere hodně věcí, informací v But I kuse, want to ale já bych suggest chtěl navrhnout, it's really about the role or the work of the King of the North je to and the Je King to of the opravdu South o té roli krále severu a krále jihu. as they war with A one jak oni another. bojují spolu navzájem, The nature of that war tak ta přirozenost and how toho they prosecute that war or bring it boje forward. a jak to pronásledování How they pokračuje, manipulate jak people. manipulují lidé. And the manipulation of those two Ta kings, manipulace těchto dvou králů, the manipulation of the ta people manipulace lidí, is clearly těch shown. dvou lidí, jasně ukazuje, Again, if I ask you where, a zase, když se zeptám kde, we all have different tak thoughts možná on that. bychom měli rozdílné But I would nápady, go to Revelation ale já bych šel 17, do Zjevení 17, where the kings of the kde ty earth králové jihu, who are under control of King of the North and the King of the South nebo králové země, kteří jsou pod kontrolou krále jihu a control krále and severu, manipulate kontrolují a manipulují lidé země. So Takže these wise people, tyto moudří lidé, they oni understand, rozumí, they have a oni mají knowledge znalosti of good and dobrého evil, a špatného, which means intellectually and což znamená experientially. intelektuálně a duchovně. verstehen, aber auch in der Erfahrung. If this identifies this Pokud toto movement, identifikuje to Wenn das diese hnutí, Bewegung identifiziert, what does the structure look like jak ta to you? wie sieht struktura diese vypadá, Struktur aus für euch? připadá vám. So someone said from this verse, it sounds Takže flat. někdo řekl, Jemand že sagt, aus diesem z toho Vers verše heraus to klingt das vypadá So a few moments jako ago, v when we ploše, spoke jako about rovně. different types of Takže structures, před chvíli Als wir jsme vor ein mluvili paar o těch různých Momenten strukturách, über verschiedene Strukturen typech gesprochen struktur. haben, the one that was offered as an alternative to these, Takže ta diejenige, jedna, die která byla als Alternative nabídnuta genannt jako wurde, they used a different word náhrada like k tady flat. tomu, da wurde nepoužili ein anderes Wort benutzt als plochy, flach.
ale řekli, použili horizontální. Takže vzhledem k inspiraci, toto hnutí by mělo být horizontálním hnutím. Nevím, jestli toto je správně, ale myslím si, že Andreas řekla, horizontální organizace, samozřejmě by to bylo horizontální, a pak byste měli role anebo pracovní funkce. Co můžete dělat v té organizaci? Andreas? Můžete dělat cokoliv anebo nic. Velice složité. Takže ty jsi řekla různé čepice. Takže někdo řekl dříve, dva lidé řekli Zjevení 14. Takže když jste řekli Zjevení 14, co jste pobrali z toho verše nebo z té kapitoly? Vy jste řekla Zjevení 14. Tak co jste vybrali z té kapitoly? Co identifikuje toto hnutí? Jenom nám řekněte, jaký koncept nebo nápad jste z toho vybrala? Nejste si jistá? Žeň. Lidé, co jsou požňatí. Takže to hnutí, teď se nejsem jistá, jestli to je, že dělají ty, co jsou požnění. Takže my jsme ty lidé, co jsme požnění. A kdo dělá tu žeň? Ježíš. Dobrá. Někdo další? Ty jsi vybrala Zjevení 14? Takže Tamina vybrala Zjevení 14, protože viděla 3 anděle a 144 000. 3 anděle a 144 000. Takže jsou rozdílní? Já mluvím o té realitě, kdo jsou. Jsou stejní. Znamená to ano nebo ne? Takže Tamina říká, že těch 144 000 nejsou ty anděle. A Kristián řekla, že toto hnutí nejsou ty, co žňou. Takže máme tu rozdílné pohledy. Takže kdo byli ty 144 000 tedy? Tamina? Doslovně, jako my. Kdo jsou těch 144 000? A kdo jsou ty 4 andělé? 3 andělé, pardon. Tamina říká, že to bylo více. Více co? Dnes, kdo jsou ty 3 andělé? Takže Tamina říká, že to je ta stejná věc. Ta stejná skupina. Někdo by rád komentoval ohledně tohoto?
So Andreas says the second angel is not the 144,000. Andreas řekl, že ten druhý anděl není 144 000. What's the point you're making? Co je ta pointa, na kterou poukazuješ? So you don't believe that the 144,000 are the second or the Takže third? ty nevěříš, že těch 144 000 je ten druhý nebo třetí anděl? Do you agree the 144,000 is this movement? Souhlasíš, že 144 000 je toto hnutí? Andreas řekl ano. So the second and third angel are not Takže part ten of this druhý a movement. třetí anděl nejsou součástí tohoto hnutí. Some separate entity. Jsou to nějaké oddělené skupiny. Okay? Dobrá? Someone Někdo else? další? I don't mean to interrupt. I don't answer questions. You answer my questions. I don't answer your questions. Neodpovídám na Not in this otázky, setting. ne teďka momentálně v tomto If you have a nastavení. question, Vy, you can write it down pokud and I'll máte come to answer, otázky, but tak not je when můžete we're napsat, in a ale ne tady v discussion. diskuzi. That's a general rule that I Tady have. to je Esther? obecné pravidlo, které mám. Esther? So servants of God, unless you give me a verse or a chapter that doesn't help that's not going to get our discussion further. Takže služebníci boží, pokud mě nedáte verš, anebo něco, tak nám to nepomůže. Nám došel čas teď, And so we'll just want to make a short conclusion that we'll pick up takže in my the uděláme next jenom krátký presentation. závěr a pak budeme pokračovat v další prezentaci. I was asked why Tess Já is jsem se here. zeptal, proč Tess je tady. Why is she Proč je here? tady? So says she's here. Ona je tady. So Esther said that Tess is here because she's the Takže third Esther angel. řekla, že Tess je tady, protože ona je třetím andělem. Curtis? So Tess is here because she's the third Takže angel. Tess je tady, protože ona je třetím andělem. So this Takže model, tento or this model, one here, tento je model tady. where's the third Kde je angel? ten třetí anděl? Right at the top. Nahoře, přímo nahoře. So the third angel Takže ten rules. třetí anděl vládne. So who's everyone beneath the third angel? Kdo jsou ti, co jsou pod tím třetím andělem? Sorry? Pardon? Okay, so what was my question? Dobrá, co byla moje otázka? Zapomněl jsem. Yeah, but I want some symbol, not just No, ale leaders. chci nějaký symbol, nechci jenom to vedení. So Curtis says servants. Takže Curtis řekl ty služebníci. What model is that? Jaký to je model? So the agricultural Takže ten model, hospodářský model, the servants are underneath tak the ty third služebníci angel. jsou pod tím třetím andělem. So my only question would be, who's the third angel in the A agricultural model? další otázka by byla, kdo byl ten třetí anděl v tom hospodářském modelu. So this is the cardinal rule about not mixing models. Tady to je právě to pravidlo, že bychom neměli mixovat ty I want to leave you with this thought now. modely, takže nechám vás s touto myšlenkou This teď. whole model that Tento we celý have, model, který máme, we have subtly moved my away jsme se zlehka pohnuli pryč z toho. from what? Od čeho? From Daniel Od 12 verse Daniele 10. 12:10. Because Daniel 12 verse 10 is Takže Daniel verš and this Daniel horizontal model 12:10, teď si nerozuměla co. A tento model tells you what? říká vám co? Not only that we're all equal, Nejenom, že my jsme si rovni, anyone kdokoliv can do any job může dělat jakoukoliv práci at any time. v jakýkoliv čas. So that Takže to means, znamená, according to this model, podle tohoto modelu, one jeden day den, you can be the second angel, jeden den můžete být druhým andělem then the third the next a day, třetím další den, flip back to number pak se one, můžete vrátit k číslu jedna and it means
Takže to znamená, že kdokoliv může dělat cokoliv. A já chci, abyste přemýšleli nad tím. A pokud to je to, co Daniel 12.10 učí, protože Daniel 12.10 rozhodně neučí tu strukturu, učí to jiný model. A co my musíme, na co musíme přijít, jak pokračujeme, do historie a proroctví, udělali jsme něco špatně, tím, že jsme vytvořili tuto strukturu, což bylo propíchnuto FFA se všemi těmi věcmi, problémy. A nebo tady to je nějaká zdravé rozvinutí. Pojďme se pomodlit. Drahý Bože, my ti děkujeme, že máme tu možnost se ptát se sebe samých, sebe navzájem i tebe. Jak my rozebíráme předmět ohledně organizace, pomož nám konfrontovat naše strachy, naše předpojitosti a to, co my víme, že je pravdou. Doufám, že ať budujeme na nějakém základu, abychom nebyli pohnuty. Na pevném základu, abychom nebyli pohnuty. V Ježíšově jméně, amen.